Ještě takhle před videem bych chtěl moc poděkovat všem členům, kteří se připojili k mému kanálu. Vůbec jsem nečekal, že vás bude tolik, takže vám strašně moc děkuju. Speciální poděkování patří tady k Vdolimu za to, že koupil sponzora. Díky moc, kámo. A pokud mě chcete taky nějak podpořit, běžte pod toto video, klikněte na tlačítko Připojit se a vyberte si ze třech druhů členství. Kromě toho, že mě tímhle neskutečně podpoříte, tak získáte i různé výhody, které ostatní nemají a navíc se takhle uvidíte před každým videem. Díky moc. Takže já vás zdravím lidi u svého dalšího videa. Jak můžete vidět, dneska nám nasněžilo, máme tady plno sněhu. No, moc toho není. Ale rozhodl jsem se, že dneska bychom mohli natočit odpalování sněhu. Jak můžete vidět, připravil jsem si tady hodně petard od nejslabších až po nejsilnější. Mám tady Dumbum 30. To jsme se rozhodli, že uděláme sněhuláka a odpálíme ho, což by mohlo být hodně zajímavé. Ty slabé petardy budeme teda odpalovat tak, že je tady prostě normálně zapíchneme do sněhu a u těch silnějších budeme dělat nějaké hromádky nebo kuličky nebo cokoliv prostě. No já myslím, že můžeme jít teda rovnou na to. Tak takovou nejslabší, tady mám mini black petard, takže jdeme na to, tak to tady jenom zapíchneme. O, to byla hodně velká rána. A no, něco málo nám to tady udělalo. Tak teď tady mám piráta od Piroka z Lidlu. Ty kokos, to vypadá, že Pirát od Piroka je ještě slabší jak mini Black Petard. Udělalo nám to tady o něco menší kráter. Tak Dumbum Mikro. To už bylo něco silnější. Tak teď tu mám Piráta od Panty. Ježíš. To je slabota úplně lidí, co to jako je toto? Tak Pirát od Klásku, doufám, že to teda napraví, protože celkem slabota, ale tak jsou to malinké petardy, že nemůžeme od toho čekat nějaké velké rány. No, ta byla taková asi nejsilnější zatím, no. Tak dále, mini black petard, teda black petard, pardon. No, tam už byl trošku větší rozdíl. No, největší kráter nám to zatím udělalo. Tak dále petarda Pirate Bomb. Tak teď si dáme petardu JC05, dáme to už trošku na jiné místo. To už bylo něco jiného, hromadka nám tady úplně zmizela. A tohle bylo dost slušné, no. Jako fakt na to, jak je malá, tak je hodně dobrá. Tak Dumbum F3. Ty kokos. To už byla pořádná síla. Sice ten sníh to hodně tlumí, což je super. Že to nedělá úplně pecky, ale jako hodně velkou sílu to má. Tak mini bomb. Tohle je opět ta stará. Ty nové jsem ještě neměl, takže nevím, jak jsou silné, ale ty staré jsou hodně dobré. Oh shit, tak to mě úplně... Oh, to se rozstřelilo všude, ty kokos. Oh, to zasáhlo do nosu. Tak jsme se přesunuli na trošku jiné místo, protože na nás tam někdo začal řvát, že tam děláme rány. Jako sice ten sníh to hodně tlumí, ale když to někomu vadí, tak to budeme respektovat. A přesunuli jsme se na jiné místo, vytvořili jsme si tady takové hromadky a jdeme si v tom odpálit petardy. Takže petarda La Bombas. Shit. No, jako hodně slušně nám to tady rozstřelilo. Takže petarda bomb. Tři koky. Tak máme tady další hromadu a do této si dáme petardu megatřesk s knotem, jak to nechce ostřít. No tak zaostří.
Takže megatřesk s knotem v této hroudě. Jako ty rány jsou v tom sněhu fakt hodně tlumené, ale má to fakt velkou sílu, protože mohli jste vidět, jak se to rozletělo. A ten sníh je na to vlastně úplně natlačený, takže to je fakt jako tvrdé a jako hodně slušné pecky to dělá. Takže další hromada, máme tady petardu Carbon, tuhle petardu mám hodně rád, protože to dělá různé světla. Tahle třeba dělá žluté světlo a ještě před výbuchem to jakby zapíská a dělá to hodně velké pecky, takže tam nějak natlačíme na to ten sníh. To se hodně slušně rozletělo. Tady ta pištěla nějak nefungovala, ale ty kokos, že by to bylo ještě silnější jak mega třesk. No hodně husté. Takže Dumbo Middle, rozhodli jsme se, že tentokrát to uděláme trošku jinak, že takhle vlastně do boku to dáme a že to bude víc jakby utěsněné nebo zatlačené, takže jdeme to zkusit. Takže Dumbo Middle. No, to už bylo pořádně tlumené a pořádně se nám to teda rozletělo. Ty kokos. Takže dále petarda TXP010 na Pyro SR je označená jako TX20, takže tomu říkejte jak chcete. Já sám ani nevím, jak tomu mám říkat. Wow, to bylo hodně slušné. Řekl bych, že ještě možná o něco silnější než ta Dumbo Middle. Petarda X-Polder 4, jedna z mých nejoblíbenějších petard. Ty kokos, tak to se pořádně rozletělo. Krásné červené světlo před výbuchem nám to udělalo. A jako fakt, ty petardy jsou hodně silné, ale v tom sněhu jako to vůbec nejde slyšet, ale jako pěkný krater to udělalo. Tady jinak můžete vidět kratery od ostatních petard a můžete vidět, že tahle je tenhle krater je jakby zatím největší. Takže petarda Titan Blitz 5 od mojí oblíbené značky Funke. Takže Titan Blitz 5, červená. Ty kokos. Tak teď si dáme klasickou dumbumku. No v tom sněhu se mi zdají prostě všechny stejné, no. Tak a předposlední petarda X-Polder 5, jdeme si ji odpalit. Pak se teda přesuneme na jiné místo a půjdeme si vyrobit toho sněhuláka a odpalíme ho dumbum 30. Si myslím, že se máte na co těšit, my se taky těšíme. A jdeme teda na petardu X-Powder 5. Ty vole, tak to byla pořádná pecka. Ale jako tahle byla zatím nejsilnější ze všech. Můžete vidět, že ten kráter je největší doopravdy. Tak jinak jsou všechny krátery po petardách. No takže teďka se teda přesuneme na jiné místo a půjdeme si odpalit sněhuláka petardou Dumbum 30. Tak jo lidi, poslední petarda Dumbum 30. Udělali jsme tady nakonec takovou hroudu ze sněhu. Pokoušeli jsme se udělat sněhuláka, ale je na to úplně na nic sníh a nějak nám to prostě nešlo, tak jsme se rozhodli, že uděláme normálně takovou hroudu. Takže Dumbum 30 versus hrouda sněhu, jdeme na to. Můžu? Jo. Jak to nešlo zatlačit moc. Oh shit. Tak po sněhu ani zmínka, jenom tam tady byl obrovský kráter, nebo ne, jako kráter úplně nám tady vymetlo. To bylo něco lidi. Tak jo, jsme na konci tohoto videa. Já se omlouvám, zapomněl jsem dotočit úvod, takže to natáčím takhle, nebo spíš nahrávám. Takže vám všem moc děkuju za zhlédnutí, uvidíme se u dalších videí, mějte se fajn a čus!